žrádlo, co tady prodávají. Jo. Euro 50 chcou za pastu, ne? Zhruba euro 50. Jo. Chicken. Všechno krásně zabalené, ne? Různé saláty se špenátem, ne? Rýže, ne? 90 centů. Nebo euro, nebo kolik to je. Tak máš takové malinké salátky. Jo. Tady si koupíš třeba... Tady jsem viděl jednu takovou... jak to bylo? Jsou slepý nebo co? Tady. Jo. Taková menší porce. To je tak... Taková sváča, jo. Jak euro 20, ne? Máš tu pastu, máš v tom bacon a tady tyhle ty věci, ne? Vypadá to fakt dobře, ne? Všechno krásně zabalené, ne? Tohle to mi dostalo, dívej. Když jsi chtěl koupit, si můžeš koupit jedno celé vajíčko. Máš vole sady s tím, ne? Tady, to mě dostalo úplně nejvíc. Tady vole, dívej se na ten steak, nebo co to kurva je, ne? Tlusté beef, maso, vole. Já bych to ani nesežral, dívej se, vole, jak je to tlustý, ne? A chcou za to 3 pade. Jo. Tokio. 3,50 za oběd, vole. Pro Japonce by to bylo dvojnásobek, no. By to, vole, válečný Japonec, jak mu to drží 2 týdny. A jo, dívej. Sendviče. Byl jeden takový, já jsem ho včera jedl, byl hodně dobrý. Něco jakože takovýho, jo, že jsi tam měl 3 sendviče, jeden byl tuna, pak další byl ham a další byl egg salad, jo, to bylo vlastně to něco podobného, jo. A ono to stojí nějakých 300 jen, to máš nějaké 2 eura, dáš za tady tohle, ne? Za 3 sendviče, ne? Ještě něco, co jsem ti chtěl ukázat, dívej se tady na ten sendvič, kiwi a pomeranč, vole, ne? Ale bych mě zajímalo, co to je za sous, vole. No, takže si něco dáme. Přemýšlím, co to bude. Nějaký dobrý maso, člověče. 550 jen, takže už nějaké 3 eura. Tady máš sushi. Víš se, jak tady sushi vypadá, vole, co jsem viděl v Jirsku, to bylo hnusové. No, jako na výběr tady je hodně toho. To je myslím polívka, tohle z toho, co to je? Co v tom stylu? 2 eura. No, co je? Spousta dalších jiných věcí, co tady je v tom obchodě, jo. Si chtěl, vole, chicken fillet, ne? Europa, ne? Jo, to se mi líbí, štango salámu, ne? Za euro. Euro 30 nebo nějak tak, ne? Banány. No. Zelené nudle, jo. No a tady máš zase bakery, jo. Takže jsi tady na té druhé straně. Některé věci jsou fakt dobré, už jsem pokoštoval vlastně všechno, co to bylo. Co to je? To je pánek dokonce v tom, ty vole. Aha, taky malý hot dog, jo. 4 tam jsou za Europade. Europade, máš nějaké koblihy, to je dobré, to jsem zkoušel. Čokoládové, já vím, že ty nejsou možná sladké, ale fakt dobré některé ty věci. Ty buchty a tak. No, tohle to ne. Určitě znáš, šnek, ale japonský. Co to chcou 90 centů za ten jeden. Jo. Nějaké buchty a takové ty. Mazec. No, olívky. Chlast. Za normální flašku kolik chcou? Euro. Tak tady žijem. So I went to a 7-Eleven shop in Tokyo and I bought some lunch for myself. The good thing is that
you can actually, anything you buy over there, they can actually put it in the microwave. Put it in the microwave and heat it up for you. So let's see what I bought. Now I spent €7.35, so let's see what I bought. So the first thing is the salad. Alright. So you have this mixed salad. Quite big. Then the main course it is, I think it's a chicken breast with something, with the rice, a couple of other things. It's quite big as well. So that's 2. Then I got some spoons. I'm European, so I need to eat with a spoon, unfortunately. And I bought this nice lovely pudding as well. So that's my lunch in Tokyo for $7.35. So I'm waiting for my chicken to arrive, and I'm sure she's gonna recognize me because I got her favorite snack. So baked. So we'll see. As soon as she see me, if she won't see me, she will definitely see this. So this is the way how you find your girlfriend. Look. This is the bait. That was quite quick. See, she saw that. So that's why she. Yeah, this is what I saw. Where are we going? This way. Not your MRT station. So we are in Tokyo. So we are in center of Okinawa. And yes, Okinawa. yeah, we're in center of Okinawa. Okay. And Yes, we are in the center of Okinawa. yeah. So we're in Osaka. Yeah. I know that this is Osaka, 100%. And this is Dotonbori. So I'm here with my chicken. So we got this, what's that again? Onion cheese. Onion cheese, very famous thing. We'll definitely try it now. Is it good? Won't mind. Seriously, babe?